Dobrý den, vítám vás u dalšího dílu pořadu v souvislostech. Dobrý den. Dobrý večer. Rodiče mi říkali, ať si neskazíš oči. A když u nás byl profesor Kuchyňka, oční chirurg, a on říká, nemůže se skazit nic, protože málo energie nic neskazí. Hodně energie by skazilo. A kdyby tahle teorie fungovala, tak nejskaženější oči má rys, protože rys je každou noc ve tmě. Už v podstatě dneska ovlivňujeme kvalitu našich posledních deseti let. Takže když lidé koukají na televizi do, do elektronických zařízení, nebo mají silné světlo, nebo nemusí být, nemusí být ani silné, tak na, my nedostaneme zpětnou vazbu. Pozor, v tom světle je modrá a zelená. Nic nás nebolí přímo. Ne, ne. Stráta melatoninu nebolí. To není cítit. Mobilní telefony měly zelený displej. Alcatel měl oranžový displej, zelený byl u Nokia. A barevný displej přišel až po roce 2000. Takže my tady tu modrou spektrální složku... A Azorovou máme teprve 20 posledních let. 20 let. Tak třeba ve Skandinávii, kde je to v tomhle směru ještě daleko horší pro ty, kteří mají rádi světlo, tak jsou dokonce, jsem se dočetla, vybavené speciální komory, ve kterých lidé čerpají světlo, energii a tak dále. Můžeme si něco takového zařídit doma? Můžeme si zařídit takovou terapeutickou komoru, kde si vytvoříme hodně světla a to je koupelna. My si můžeme vytvořit místo, kde se můžeme v zimě takhle připravovat, protože koupelna je typické místo, kde potřebujeme oba zdroje světla. Na večer a na ráno.